toho masa je tady tak bídně málo, že by to klidně mohli prodávat i veganům. A vůbec by si nestěžovali. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Jdemeš rád. Docela často tady spolu recenzujeme nějaký kebab. Občas se tu objeví i řecký gyros. Ty jídla jsou si docela podobný, ale existuje ještě třetí alternativa, která se jmenuje šavarma nebo šaurma a ta je běžná třeba v Libanonu nebo celkově v arabských zemích. A právě na šavarmu se dneska podíváme, protože mi vyskočil jeden podnik, který se jmenuje Šavarmar a je to virtuální podnik. Takže se zaměřuje jenom na dovoz, ale většinou to funguje tak, že existuje nějaká restaurace a ta si prostě vytvoří několik virtuálních podniků, kde se zaměřuje jenom na nějaký jedno jídlo nebo jeden druh jídla. Jelikož tento podnik má v názvu Stromovku, tak hádám, že to má něco společného se Safírem, který se nachází na Stromovce, což je docela fajnová libanonská restaurace a dneska tady spolu ochutnáme obrovskou variaci jejich šavarmy a nějaký další zajímavý jídla. Na dovoz k nám si říkají maximálně 55 minut, ale objednali jsme toho fakt hodně, tak uvidíme, jestli to stihnou. Vy si určitě taky zkusíte pro něco dobrého k jídlu, nezapomeňte hodit like na tohle video, jestli se vám bude líbit a užijte si ho spolu se mnou. Tak naše objednávka konečně dorazila, bylo tam asi 10-minutový zpoždění. Kurýr se omlouval, že to prej restaurací trvalo nějak dlouho, ale já se koukám na to, jak je to zabalený. To je úplně v pohodě, že je to normálně jako v obyčejný tašce, jo, to vůbec neřeším. Ale my tu máme samotný ty wrapy, které jsou v alobalu, což je taky v pohodě. Nicméně tohle už moc v pohodě není. Nevím, jak moc to bude vidět, protože ono to docela odráží světlo. Ale je to úplně jako rozmočený v tom tuku. A tady, když se podíváte, tak vlastně i celá ta taška je rozmočená. I další ty wrapy. A tady nám evidentně něco vyteklo z boku. A to bude nejspíš... Aha, musaka. Úplně geniální. Dám jídlo, který v sobě má nějakou tekutější omáčku do těch obalů, který se divím, že ještě nejsou vůbec zakázaný. Takže, hele, jestli se někdo dívá z té restaurace, já nejsem hnidopich, jo, ale tohle to prosím nepoužívejte nikdo. Jako doslova je to ten nejvíc nepoužitelný obal na žádný jídlo. Prostě to vyhoďte, nekupujte to. Já vím, že je to nejlevnější, ale vy si za ty obaly taky něco účtujete, tak si kupte nějaký normální obaly, aby to jídlo těm lidem dorazilo v nějakým normálním stavu, pro boha. Já nevím, 8 let to opakuju a stejně se najde prostě podnik, který si koupí tohleto, víte co. Podíval jsem se dovnitř prvního pokrmu a přiznám se hned na začátku, že moje očekávání bylo vyšší. No dobrá. Dobře, pojďme to tady trošku nějak asi utřít a začneme to ochutnávat. Tohle jako fakt chceš, úplně jako všechno odoleje, úplně všechno. Takový obalový peklo jsme tady dlouho neměli. Chtěl jsem vám ukázat hranolky. já nevím, co s tím udělali. To nejspíš vylili spolu i s tím olejem do toho sáčku. Ty krásu. Tohle, přátelé, je jejich běžná porce slaných hranolek za 69 korun. A já co tady vidím, tak na první pohled to jsou ty úplně nejlevnější polotovarové hranolky, kterých je ještě 113 gramů. 69 korun. Ty vole. Dneska to bude sranda, koukám. Nebudem to ale odsuzovat předtím, než to ochutnám, takže přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Jo, to jsou ony, ty jsme tady taky dlouho neměli. Jedny z těch nejlevnějších mražených hranolků, že jsme si za 19 korun objednali česnekovou omáčku, dostali jsme to takhle ve dvou kelímcích, který dohromady mají 86 gramů, tak aspoň ta omáčka je relativně v pohodě. Ale trošku se bojím, že to bude ta úplně nějaká nejlevnější kebabová česneková. Pojďme to ochutnat s tím, prostě kebabový dressing. Nic zase extra zajímavého. Řeknu vám hned, že mám obrovský hlad. Fakt jsem se na to jídlo těšil a když se řekne šavarma, tak já si představím něco úplně výborného. Minimálně podle těch hranolků a omáčky to ale nic výborného není. To zase nemluvím o tom odporném balení. Ale jsou to absolutně průměrný, úplně nezajímavý hranolky s absolutně průměrnou omáčkou.
Bodově, kdybych to měl ohodnotit, tak bych tomu dal tak 4 z 10 a to si myslím, že jsem ještě hodnej, protože jak ten samotný produkt, tak i ta jeho porce vůbec jako nesedí k té ceně. Za 69 korun očekávám už nějaký prostě vymazlený domácí hranolky a porci minimálně 200 gramů. Tohle je opravdu výsměch. Já si tady zase hodím u brousek, abych si úplně nezaprasil ten stůl. Jako další tu máme šavarma wrap s humusem za 149 korun, pikantní kuřecí šavarma, křehký ledový salát, tradiční humus, jemná bylinková omáčka a libanonský chléb. Pojďme si to rozbalit a zbavit se konečně toho umeštěného alobalu. Pokud vás zajímá hmotnost, tak tenhle ten wrap má 254 gramů. No a asi si ho můžeme takhle rozbalit a podívat se, jak vypadá uvnitř. Máme tady docela pěknou vrstvičku masa, omáčku, docela čerstvě vypadající salát, okurky a stopový množství, doslova pár kostiček rajčat. Zase si to zabalíme a ochutnáme. Ještě jsem zapomněl na ten humus, ten se ale připomněl chuťově jako první. Ale jako celkově, jako ta kombinace, to není vůbec špatný chuťově. Protože já osobně humus miluju a tady chutná docela dobře. Největší slabostí po ochutnání můžu konstatovat, že je to maso. Protože to se tam chuťově brutálně ztrácí, skoro ho tam ani necítíte. A je bohužel vidět, že na něm docela šetří. Není to bohužel nic fantastického, nic do čeho byste se zamilovali a chtěli byste si to zopakovat. Ale jíst se to úplně v pohodě dá. Rozhodně je to lepší než ty jejich hranolky. A bodově bych to ohodnotila se na takových 6,5 deseti. Jako další tady máme šavarma twister s hranolkami za 169 korun, tradiční kuřecí šavarma, čerstvě nakládané okurky, hranolky, špetka, cibule, jemná česneková omáčka, skvělá tortilla. I s tím alobalem to má 318 gramů, takže už je to trošičku naplněnější. Jo a ono je to zabalený vlastně ještě do tortily místo toho chleba, co jsme měli předtím. Pojďme si to asi takhle rozříznout. A zase, když se podíváme dovnitř, tak ta zelenina vypadá docela pěkně. Vidíme tady zase trošičku masa, tím to bohužel zase šetřili, a ještě hranolky. Co tady vůbec nevidím, je jakákoliv omáčka. Trošku se bojím, že by to mohlo být suchý, ale pojďme to ochutnat. Docela mě přestává bavit, že cítím zklamání u každého jídla. Tohle ano, za prvý je to brutálně suchý, za druhý ty hranolky, jak jste asi pochopili, tak to jsou ty, co jsme měli na začátku, takže opravdu není o co stát. To množství masa snad ani nemusím komentovat, to vidíte sami. Ve finále, jak když to jím, tak mám pocit, jakože ten nápad je skvělý. Jo, jako nejspíš, když to zakládali ten podnik, tak si řekli, ty budeme dělat úplně parádní wrapy a pak si řekli, ty a proč bychom na tom nemohli šetřit. A dělá to úplně na prd, protože ono se to asi víc vyplatí. Teď jsme tu nedávno recenzovali řecké Bistro Bistrit a 150 korun je cena, za kterou u nich dostanete fakt krásně naplněnou pitu, kde máte skutečně jako plátky rajčat, výbornou caciky, omáčku a hranolky, které i když jsou polotovarový, tak to nejsou ty úplně nejlevnější. Jo? Oni se alespoň snaží tam dát nějaký kvalitnější, který chutná skoro jak domácí. Tady se to fakt snažili dělat čistě ekonomicky a ten výsledek je doslova tragický. Tohle je prostě další úplně bídně připravený wrap, u kterého si ani nedali tu práci, že by tam dali omáčku. Takže tohle je na 2 body z 10, protože když máte fakt velký hlad, tak to sníte, ale tohle fakt není šavarma. Ještě než se vrhneme na ty jejich umělohmotné krabičky, tak se pojďme vrhnout na poslední umaštěnou tortilu. Tohle je jejich šištauk wrap za 159 korun, ručně marinované kuřecí maso na grilu, kousky šťavnatého rajčete, cibule, špetka petržele, čerstvé nakládané okurky, tahýny omáčka a libanonský chléb. Na obrázku to vypadá výborně, ten popisek zní ještě líp, ale uvidíme, jaká je realita, pojďme si to zvážit. Má to 218 gramů, takže čím dál menší to je a 218 gramů u jídla za 150, to už jako zavání trošku ne úplně korektní cenovkou. Nicméně, tady to máme, je to tak prázdný, že se to samo normálně otevírá. Máme salát. Počkej, ale kde jsou ty kousky grilovaného masa? Já to tady vůbec nevidím. Je hezky, že tu máme hromadu salátů. Jako tohle? Tohle je ten váš šištauk? Ty krám. Počkej, máme tady... Jo fakt, hele, oni vzali jeden kousíček masa, jeden prostě klasický grilovaný kousek masa, ten tady prostě nakrájeli na mini kousky, zabalili to do placky a prodávají to za 150. To je docela výhodná nabídka, jako minimálně pro ně samozřejmě. Trošku nám tady vypadala zelenina, ale pojďme si to takhle zase srolovat a ochutnáme to.
toho masa je tady tak bídně málo, že by to klidně mohli prodávat i veganům. A vůbec by si nestěžovali. Ty kráso. Abych to nějak popsal, tak je to klasická chlebová placka, která je naplněná převážně zeleninou. Ani s tou omáčkou si tady nějak zase nedali moc práci. Pokud vás zajímá, jak chutná to maso, tak to vám nedokážu říct, protože to jsem tam vůbec nepocítil ani. Já to jím, já jsem si to koupil, nepřipravoval jsem to, jo, zaplatil jsem za to peníze, ale mě je trapně za ně, že tohle to vydávají za šištau kvrap. To je úplně jako bídná bída, já nevím, mě už to fakt přestává bavit, ale říkám si, že asi dobře věděli, proč si založili virtuální podnik, protože tohle si vzít na tričko nějaká restaurace, tak by do měsíce musela zavřít. Ale za tu čerstvou zeleninu tomu přece jenom dám 2 body z 10, bylo tam rajče a to je +2 body, jinak by to byla asi 0, protože není to šištau kvrap, je to úplně trapně bídně a ušizeně připravená placka s něčím. No dobrá, s těma plackama, vrapama a tortilama jim to evidentně moc nejde, což je asi u šavarmy docela problém, ale mají tam i nějaký jiný jídla. Oni mají v nabídce třeba i quesadillu. Tohle je šavarma barbecue quesadilla za 159 korun. Grilovaná kuřecí šavarma v barbecue omáčce, výrazný sýr cheddar, cibule a to vše je zapečené v tortile. Takže ještě jedna teda variace tortily, ale pojďme si to zvážit. Proč je to všechno úplně jako utopený v oleji, pro boha? OK, tohle to má 266 gramů. A jak jsem to otočil, tak se mi to fakt jako nechce jíst, koukejte na tohle. Jak to dokázali? Jak dokázali promočit quesadillu? Pojďme si vzít, abychom jí úplně nekřivdili, nějaký kousek uprostřed, takhle si to otevřeme. Tady vidíme klasicky nějaký kebabový maso. Tohle to má být ten cheddar asi. To vypadá zajímavě, úplně jako výrazně. A cibulku tam vidím, takže to takhle chytneme a ochutnáme. Brutálně suchý maso, jediný co tam cítíte je cibulka. Sýr absolutně, oni asi nevěděli, že je to queso, v quesadilla znamená sýr. A navíc je to všechno utopený úplně v omastku, v nějakým oleji, tohle je odporný. Řekněte mi, jak někdo dokáže pokazit takhle jednoduché jídlo. Vezmete tortilu, hodíte tam maso, hodíte tam sýr, možná nějakou zeleninu, zavřete a zapečete, to je všechno. Oni ne, ještě to vykoupeme v oleji, třeba. Kamarádi, nezlobte se, ale tohle je úplně pokažené jídlo, který ani ten jeden bod si nezaslouží. To je prostě 0 bodů z 10. A je to krásná ukázka toho, jak by quesadilla neměla v žádném případě nikde vypadat. Koukejte na ten bazén s omastkem tady. Krása. Pojďme ochutnat nějaké jejich hlavní jídlo. Tohle by měla být musaka dažaš, jestli to čtu správně. 199 korun pokrm z vrstvených nakrájených brambor, kuřecí maso, lilek, bešamel a navrch zapečený sýr basmati rýže. To podání v té krabičce asi nemá cenu komentovat. Oni už si prostě na začátku řekli, že to jídlo budou podávat jako odpad, takže proč se snažit? Nicméně, pojďme si to zvážit, protože tohle aspoň vypadá na nějakou slušnou porci, která má i s krabičkou 619 gramů. Teď koukám, že se mě přece jenom chtěli udobřít rajčátkem. Pojďme ochutnat tu rýži. Ta chutná docela dobře, je fajnově uvařená, takže minimálně uvařit rýži asi zvládnou. Co tam musaka? Teď si kousek takhle ulomíme. Jsou to vlastně takhle vrstvený brambory, je to něco jako lazaně bramborová asi. Ochutnáme. Tady kousek masa dokonce. Tady to jídlo asi můžu konstatovat, že se jim relativně povedlo. Je 100% jedlý, nechutná ve finále ani špatně. Akorát mě osobně teda přijde absolutně zbytečná ta rýže k musace. Ale asi to slouží k nějakému většímu najezení. Já vám to řeknu asi takhle. Je to naprosto jedlý, ale je to na úrovni nějaký prostě lepší jídelny. Jo, nečekejte nějaký výborný restaurační zážitek. Sníte to, najíte se, protože je toho hodně, ale není to bohužel nic, co bych vám nebo někomu jinému mohl doporučit na ochutnání, protože za těch 200 korun v nějaký jiný restauraci dostanete už fakt jako kvalitně připravený pokrm, na kterým si pochutnáte. Teď tomu bych zase nemohl dát víc než 6 z 10, protože jako ve srovnání s tím ostatním je to fajn, ale ve srovnání s jinýma restauracemi je to prostě zase bída. No pojďme se konečně podívat na jejich poslední jídlo a budu doufat, že alespoň tady si pochutnáme, protože tohle je jejich tradiční šavarma za 249 korun s humusem. Ochutnej naší nejoblíbenější šavarmu s humusem, tady píšou salát z jemně nakrájených rajčat a okurek s petrželkou a k tomu všemu nesmí chybět náš čerstvý libanonský chléb. Čerstvý libanonský chléb bude asi tady,
Nevím, jak moc je čerstvý, ale vypadá doslova jako takový ten klasický, co si koupíte v supermarketu zabalený. A vsadil bych se, že to je on, protože ty jsme jednu dobu kupovali docela často a úplně jako čerstvě nevypadá. Docela dobře, ale vypadá ten humus, i ta zelenina vypadá čerstvě. Masa máme docela dost, tak si pojďme asi trošku napíchnout a konečně ho budeme moct ochutnat. To samo o sobě je relativně suchý a z nějakého důvodu je trošku masný. Nicméně, ono tohle to by se mělo jíst všechno dohromady, já ještě ochutnám zvlášť ten humus. Jo, ten je fajn, tak zkusíme udělat takový malý sendvič. Ta listá půlka bych řekl, že je výborná. To maso spolu s tím chlebem, to už je bohužel takový slabší. Ono jako i celkově chuť toho masa, bohužel nemůžu říct, že je nějak výborná. Když já nevím, no, těšil jsem se fakt na výborné jídlo. A teď ani nevím, jestli je to skutečně pod tím safírem, protože u safíru jsem podobný jídla měl několikrát, protože chvilku jsem pracoval na Andělu a docela často jsme tam chodívali. Takhle si to ale vůbec nepamatuju, takže buď je to nějaká úplně jiná firma, já jsem se spletl, a nebo se safír úplně brutálně zhoršil, a nebo taky zkoušejí nějaký jiné úplně suprový praktiky, jestli jim projdou. Každopádně tejto jídlo bych ohodnotil maximálně na 7 bodů z 10 a absolutní většinu té známky dělá ten humus čerstvou zeleninou, protože všechno ostatní je dost průměrný. Kdybych celkově ten svůj dnešní zážitek měl nějak shrnout do dvou slov, tak by to znělo asi jako obrovský zklamání, protože když se řekne šavarma, tak si fakt představím jako dobrý kvalitní jídlo. Tohle z toho v naprostý většině, bohužel, já vím, že se to o jídle říkat nemá, ale tohle byl fakt odpad. Objednali jsme si tady hromadu jídla, abychom eliminovali možnost, že se jim prostě nějaký jedno nepovedlo, ale oni to, jak to připravujou, tak to dělají schválně, to není žádná náhoda, bohužel. Tenhle ten podnik vám vůbec nemůžu doporučit. Já si tam po druhý už neobjednám a kdybych jí měl dát po dnešní ochutnávce nějakou celkovou známku, tak by to bylo na sílu natažený 3 body z 10 a vůbec netuším, jak takový podnik může dlouhodobě existovat. Každopádně dejte mi do komentářů vědět, co vy si o dnešním podniku myslíte, jestli jste na něco z toho dostali chuť nebo ne. A pro dnešek je to ode mě všechno a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád za každý like a každé sdílení. Díky moc, že jste se dneska dívali, budu se vás těšit tu dalšího videa zase. Ahoj.